Máte radi modné trendy a neviete, ako sa v nich zorientovať? Práve preto sme zašli do Žižkovskej veže. Urobili z Verči modelku a poradila nám s tým stylistka Jana Janáta. Čau. Ahoj. Tak prosím ťa, aké stylingy si vymyslela? Tak já jsem se řídila hlavně módními trendy pro letošní podzim a zimu. Ty mi jsou hodně blízký, protože je tam punk, je tam grunge, máte tam celoplošně třeba královskou modrou, která je nová černá pro letošní podzim a zimu. Na prvním outfitu jsem vybrala vlastně několik prvků, které jsou letos hojně zastoupeny u většiny módních návrhářů, jako je kůže, kožešina, mohair, statement náhrdelníky a vlastně jako hadí potisk na kabelkách nebo doplňcích, třeba na botech. A na kůži akorát bych řekla takové jedno pravidlo, nepsané, že je vždycky dobrý vybrat jenom jeden kousek. Jakmile máte kožený kalhoty, nebrat tomu koženou bundu, jinak budete vypadat jako motorkáři a to nikdo nechce. Co všechno si teda spolu zkombinovala? Na tom prvním tak to bylo vlastně mohérový svetr, potom jsem dala kožešinu, vestu, kožešinovou vestu, kožené kalhoty, velkou kabelu do ruky, tam se všechno vejde, co potřebujeme na celý den a potom velký statement náhrdelník. Uh-huh. A prosím tě, jak je to s kožešinami, nevadí, že nejsou pravé? Vůbec to nevadí. Naopak, ne všichni máme takové peníze, aby jsme mohli chodit kupovat kožešiny, a nebo nám to srdce ani nedovolí, že nechceme. A vůbec ten dneska to ani nepoznáte. Musíte akorát vybírat a opravdu si vyzkoušet, aby vám seděla dobře třeba ta vesta a vůbec nevadí, že nejsou pravý. Aký druhý outfit si vymyslela? Jako druhý outfit jsem vybrala geometrické tvary. Ty už jsou několik sezon aktuálně moderní, s tím, že jsem vybrala proužkaté kalhoty, kostkovanou tuniku, halenku a přesto jsem hodila růžové, sítě růžové sako. A ďalej, aké doplnky k tomu doladiť, pretože celkovo je to dosť divoké. Je to určite, je to divoký a vždycky bych radila použít dva geometrické tvary, akože třeba tady sme vybrali tu kostičku s proužkem a k tomu ešte môžete třeba zlatý náhrdelník nebo hodinky, náramky, použít slabé náramky, hodně náramku a potom určitě neutrální tóny, boty v neutrálním tónu. Dále jsem ten outfit doplnila velkou šedou kabelou a se zlatým kováním. Platí ještě také to pravidlo, že musí být všechno len zlaté zipy, zlaté kovania, ale to může kombinovat i stříbrné se zlatým. Určitě bych se toho nebála kombinovat i stříbrné se zlatým a třeba dát si zlatý náhrdelník a stříbrné náramky. Vůbec to nebije, nevadí, to je to aktuální, moderní. Ten třetí outfit, to je prostě moje srdcová záležitost. To bylo jako ve stylu punk. Vybrala jsem kostkované kalhoty, které momentálně vůbec jako kostku takovou můžete sehnat ve všech obchodních řetězcích. Protože je to velmi módní hit a nosí se jak na kalhotech, na saku, na blůze, tak i na kabátu. A pokud se třeba někdo bojí použít takhle jako plošně, jako jsme měli my na těch celých kalhotech, může jenom doplňky, kabelu, šátek, boty. Dál jsem k tomu použila koženou bundu, která i zahřeje. Je velmi šik třeba u ní ohrnout rukávy, aby byly vidět i doplňky, hodinky, které máme. Potom jsem to doplnila v šedým takovým šálu jako tunel, který nasadíte na hlavu a můžete to nosit, když začne foukat vítr i před hlavu, přesunout si to a pak nezbytný sluneční brejle velký přes obličej. Když svítí sluníčko i v zimě, přece jak svítí sluníčko, tak je to někdy potřeba. Takže dá se povedat, že punk je teraz velkým hitom? Ano, velmi velký hit je punk. Jani, tak ti moc děkujem. Já děkuji za pozvání. A ak vás tipy od Jany Janáta bavili, tak si kliknite na jej facebookovú stránku Love Fashion a tiež nás sledujte aj na budúce, kde vám ukážeme ďalšie modné vychytávky.